Zdar lidi, vítejte u našeho let's playe na Minecraft. Já jsem Balič a toto je Šimer. Čus. Chtěl bych vás upozornit na pár věcí. Co se týká videa, je to naše úplně první video let's play. Potom chceme, abyste nezanechávali komenty pod YouTubekem, jakože typu nadávky a takhle. Jinak chceme udělat let's play asi, kde bude všechno na kameře, žádné mimo, že si třeba znahekujeme itemy a takhle. Třeba z věcí, které budeme potřebovat. No prostě všechno se budeme snažit natáčet. No. Na kameru. Sorry. Jdi. Hlavně vás žádám o to, abyste nezanechávali nějaké sprosté, jako kdyby ty Prostě nadávky na nás prostě, že se vám to nelíbí. Jo. Když se vám to líbí, tak to lajkněte. Když se vám to nelíbí, tak nepište blbosti a nedívejte se na to. Přesně řečeno. Jinak my točíme pro ty, co ještě neumí jakože takové věci. Neříkám, že jsme úplně skilleři, ale taky nejsme nejhorší. A točíme taky pro ty, co už to umí, ale koukají na to jakože, aby se nenudili. No takže v prvním díle bychom asi chtěli ukázat to, jak přežít tu první noc. Tady. Minecraftu. Takže určitě, jak můžete vidět, tak já si sbírám dřevo. Sbíral jsem aj vůl. Máš už 3? Jo, ať si pak můžu udělat postel. Já jsem našel úhlo. No, tak můžete slyšet, že už jsme našli aj uhlí. To jsou asi nejpotřebnější věci, co potřebujete. Jo, ještě jídlo. No, teď jsem našel jedno jablko. Běž sbírat jabka. Jabka padají normálně ze stromu, jo. Ne, to ani nepadají tak moc. Bude vás to asi, ty začátky vás budou nudit. Já to chápu. Ale doufám, že vás to neodradí nějak. Protože chceme ukázat těm úplně, co začínají. Chceme ukázat, jak se to má udělat, aby se něco taky naučili. Potom začneme po těch nudných dílech, začneme už normálně dělat si farmy, prostě nějaké projekty. No tak. No, já bych řekl, že to dřeva mám až moc už. Takže tady je placenutý working bench, tady je jabko. Jo, jinak, v popisku videa budeme mít daný asi Skype a potom nějakou facebookovou stránku. To se ještě s Baličem domluvíme, ještě přesně nevíme, ale na Skype si nás můžete přidat a říct nám, jestli kdybychom náhodou něco přehledli nebo něco takového, nebo jestli třeba byste nechtěli natáčet s náma, protože určitě třetí by se hodil. Nebo bychom mohli taky natáčet jiné hry, protože taky hrajeme Terrarii často celkem. Jo, ještě jsem zapomněl zdůraznit, že nemáme nic připravené dopředu. Je to prostě jenom o tom, co nás napadne. Improvizace. Přesně. Takže když placeme nějakou blbost, tak se nedivte. Neodsuzujte nás. Naberu ti taky cobblestone, Jo. Já už mám 64 a 8. Jak můžete vidět, já tady udělám nějaký už základ toho baráku. Ale udělej velký barák. Ale tak, jak vidíte, tak jsem to takhle s prominutím jsem to posral.
Jo, bude to jenom začátečnický takový barák. Ukážeme vám všechny typy baráků, jako třeba pod vodou, normálně, v podzemí, nebo to je jedno, prostě kdybyste chtěli vidět, jak se staví nějaký barák, my bychom to nějak zkusili udělat, napište to do komentářů pod video. My bychom se pokusili o to vám to ukázat, i když nejsme moc nejlepší ve stavění. Ale možná by se to vyvedlo. Nikdy nevíte. Jinak jsme z města poblíž Ostravy, jsme z Karviné, takže jestli je někdo, kdyby se chtěl se pardon, kdyby se chtěl seznámit osobně, tak klidně můžete napsat na ten Skype, co jsme říkali. Ještě, jak už jsem říkal, možná i ten třetí člověk by se hodil. Ještě. Jak si na tom balíš? No už to skoro budu mít. On to nějaké výsledky. Váš panáček je 3 bloky. 2 bloky. 2 bloky velký. Já ti hodím to, ty stony. Takže A pojď si vzít, jsou na tom baráku. já budu potřebovat asi prkna. Ne, nebudu. Pojď si vzít ty stony, kobl. Jo, není čas teď. Šíš. Blbý strom se mi tu vpletl. Ale Najednou je tu až moc ovcí a žádné ty. jo, jinak budeme se snažit co nejrychleji vydávat ty díly, jo. Jak nám to čas umožní, tak budeme se snažit dělat. A já mám hlad, já si dám to jedno jabko, co tu mám. Shit, jsem spadl. Jinak asi off-screen doděláme nějak ten barák, jakože to, co nepotřebujete vidět, co je nuda. Hej, máš prkna? No mám, no. Tak to dorob. Ty máš jídlo? Jo, jedno jabko jsem teď chalnul. No, tady vypadá cave, že jsem našel. No, paráda. Pěkně hodně uhlí. No, tak to jsme si... O, spider. Tam je skeleton. Nice cave. Tak to jsme si nemohli nic lepšího přát, no. Jinak, ten základ je asi vždycky nejtěžší, vždycky víc jídlem. Bacha, zomba. Sakra. No. Dodělal jsi to? Dáš? Dělej. Jde do mě zombíč. Dveře pojď udělat. Jo, počkej. Ser na to. Jdu pobrat to Dělej, bo za chvilku máme limit. Jo, ještě jsem zapomněl říct. Budeme točit po 15 minutách, vždycky. Always. Protože na YouTube je ten limit, myslím 15 minut. Tak Zalez. to uděláme takhle. Zalez. No sem? Retard nic nesvede. Udělám ty dveře rychle. Hej, potřebuji dřevo nějaké. Jo, hned ti hodím. Tu máš. Bože, to jsem Takže viděla. postel. Vidíte? Jo, ještě, když budete potřebovat nějaký Já reci, jsem lama. tak můžeme to udělat tak, že vám uděláme, přímo vás budeme vám říkat co si máte udělat a tak, jo. Ale taky existují stránky, které můžu dát pod video. To pytle. Pozor. Nemáš nějaké jídlo? Nemám. Takže tím bychom asi dnešní díl ukončili, Zavři dveře, prosím tě. No. jelikož ten limit už nám letí, takže vidíte. Postel, důležitá věc, nějaký barák,
to je jedno. Něco. A ještě jestli můžu, tak jestli víte jak obejít ten limit, tak nám to určitě můžete říct. No určitě, byli bychom rádi, kdybyste to napsali. Neříkal už jsem to? Ne, myslím, že ne. Jo, a ještě, že mám panel dole, tak doufám, že vám to nebude vadit. Protože nějak mi blbne fraps. Tak musím to mít takhle. Ježiš, na co tu házím tolik těch torčů? Jo, tak to máte základ. V příštím díle se asi podíváme na nějaké ty farmy. Nebo důl. A tak. Tak jo, my se s váma rozloučíme. Tak zatím a u dalšího dílu... Počkej, jestli ještě můžu. Že jsme říkali, že nebudeme nic dělat off screen, tak promiňte, ale my doděláme asi ten barák jenom. Stejně by to byla asi nuda. Tak jo, tak doufám, že Jestli se vám to líbilo, lajkujte a přivažte si nás na odběr. Jak se vám to nelíbilo, tak dejte to se mi nelíbí a nemějte blbé připomínky, prosím. Tak jo, u dalšího let's play. Zatím. Čus.